Ušet. Proč tady je mina, Tomáši? Říká, kde? Kurva! Helikoptera. Co tady? Dobře. Helikoptera. Makarane, za náma jsou chlapy. To je idiot. Je nade mnou, já tam nedostřelím, já tam nebudu střelit. Kdo střílí? Já nebudu řídit auto, Já. sorry. Já prostě nezničil to helikopteru. Ty se za ním střílel, ale ona byla No. nade mnou. Tak si tam je ruštinu. Pak Dan. Tak jsem to nestihl. Ryb. Turn down for weed! Flow. Vážně? Kdo to? Kdo... Já jsem házel C4, ale neodpálil jsem jí. What? Já jsem chcípnul. Oh my goodness. Řekněte, až budu moci jít. A? Flow. To bylo. Takže Dany na 5. OK, já možná chcípnu. Au. To bylo rychle. Sorry, to byl asi byl já. Nebyl. No. Like, you can join, it's fine. Už ho mám. Ne, nemrtvej. Pokud to dáme, tak ne. Tak to jdeme. Do Dana. Tak já jsem můžu sundat. Kdo to je? Ty vole! Oh god! A můžou nás sundat, vole, tak asi máte pomáhat, moje sundat ty policajty, co mu střílí do zád. Ty vole, tam ten už, ten za mě hituje. Do prdele! Zase! Čekejte, napíše. Rip. Oh god! To skrč, ne? Skrk. Jsem mrtvej. Vážně? Jsme mrtví. Oh my fucking god. Podáme. Rip. Aha. Never ending story. Můžeš řídit nebo... Máme jako skočit, jo? No. Mě padák, jo? Nezapomeň, vyskočit, fiši. Vyskočit na padák? Ty vole, mě říkej, on se zabil! Já jsem to přežil. Já. To je koko, co jsi udělal ty vole do píči? Vole, nevěděl jsem, že vyskočil padák, vole. Ty máš padák na zádech, tak máš všichni padákem. Já mám batoh na zádech, kurva. Idiot. To musíme cejtovat od začátku. No to je kripl. Jdi do píči. Ty jsi kripl. Jdi do píči. Ty jsi kripl, ty vole. Vole, když jsme to kurva nedávali furt jinak. Ty jsi kripl, Tak bych to věděl, píči. Jak jinak? Co dával jinak? Nikdy jsem na tom motorkou nejel. A jak to mám sakra vědět, vole? Ty vole, máš na svých máš jet, ne? Ty vole, už jsme ztratili 150 tisíc. Jsem tady mezi nimi oni vysekal, ale skončil jsem pod tím. Motorka nešla vysvobodit a byl jsem v píči. Ty vole. Já ten padák ani nevidím. To je fakt, to je 100% retard, ty vole. Taky nebudeme mít Ten, nic. co tady furt típá, tak to je jasný. Drž hubu. Neskoušejte to, neskoušejte teď něco říkat. Hlavně, že tady půl hodiny Drž říkám. hubu, drž hubu. Hlavně, že tady Drž půl hubu. Hlavně, že tady půl hodiny Drž říkám. hubu. Hlavně, že tady půl hodiny Jde, říkám. nic, mlč. Hlavně, že tady půl hodiny Ok, říkám, no. že se má skočit z té skále, že jo? Hezky. Paráda. Co se stane, když máš mlevku? Tebe. Můžu jít? Vážně? I'm going to cry.